Tento pořad sponzoruje internetový obchod tojepohoda.cz, PC hry pro pohodové hráče. Hromady nemrtvých, omezený počet nábojů a příjemný hororový nádech, že vám to něco říká? Nedávno jsme recenzovali vůbec první díl této série, konkrétně její HD remake, a dnes vám přinášíme recenzi na její další díl, konkrétně Resident Evil Revelations 2. Je mi úplně jasný, jak se asi teď tváříte. Bože, další Resident Evil, vždy to už musí být miliontý díl, to za to určitě nestojí. A v první chvíli byla moje reakce naprosto stejná. Bože, to mám opravdu recenzovat dalšího Residenta? To bude zase další slátanina jako poslední díl. A víte co? Opak je pravdou. I přesto, že bych vám rád dokázal opak, začnu netradičně kritikou, protože i samotná hra nezačala zrovna dobře. Dvě dívky, jeden ostrov a neuvěřitelně klišé příběh. Tak nějak jsem si za ta léta zvykl, že v tomto směru jsou vytvářeny všechny díly této série. Po náhlém přepadení na večírku se coby dvojice v této sérii známých dívek, konkrétně Claire Redfield a Moira Barton, dcera Barryho Bartona, probozíte na neznámém ruském ostrově s podivným náramkem na ruce. Ostrov je ovládán šílenou dozorkyní, která všechny na ostrově nakazila zombívirem, jenž vás však promění pouze pokud se dostanete do stavu nekontrolovatelného strachu, který indikují ony náramky na zápěstí hlavních hrdinek. Proč je všechny nakazila a co se tu vlastně děje? To už jak si musíte zjistit sami, zkrátka klišé jak se patří. Zde ale má kritika k záplece pomalu uhasíná. Po půl roce se totiž na ostrov dostane i Barry Barton, otec Moiry, který sem přichází s cílem najít svou dceru. Hned ze začátku se seznámí s malou holčičkou Natalie. Kde se vzala a proč tu pobíhá pouze v pyžamu, se však nedozvíme, nicméně Natalie je obdařena jakýmsi šestým smyslem, jenž jí umožňuje vidět nepřátele i skrze zdi. Mám to tak usnadní postup danou lokací, navíc oblíbeném stealth stylu. Tyto dvě situace, tedy dva páry hlavních hrdinů, vedle sebe paralelně probíhají, ačkoliv s půlročním rozdílem. To dodává sérii zcela nový a opravdu příjemný prvek, který kompletně mění dynamiku hry. Navíc jsou oba páry postaveny na systému střelec a support, jenž se skvěle doplňuje. Přidejte možnost kooperace ve split screenu, pokud se vám ji teda podaří zapnout, a vyřadíte další záporný prvek, jimž je již tradičně nepříliš zdatná AI. Dalším velkým plusem je to, že se v Capcomu rozhodli rozdělit hru na více kapitol, konkrétně čtyři hlavní a dvě bonusové. Dodává to hře nádech seriálu a po dohrání jedné kapitoly vás příjemně navnadí na další díl krátkou upoutávkou. Co se grafické stránky hry týče, jedná se spíše o zklamání. I přesto, že hra vyšla na novou generaci konzolí a PC, nevypadá tak bravurně, aby si mohla dovolit mít tak časté propady FPS, jaké má. Když k tomu přidáme ovládání gamepadem, teď mluvíme o PC verzi, který se na střílení zkrátka nehodí a docela kostrbatě rozvržené lokace, dostaneme v tomto ohledu poměrně velké zklamání. Rozvržení lokací však nemá vliv na atmosféru, která je v tomto díle opravdu skvělá. Typické kalkulování toho, na jak dlouho vám asi vystačí náboje, zde funguje lépe než samotné lekání a častěji se dostanete do situací, kdy víte, co na vás čeká, ale nevíte, jak to zlikvidovat. Zkrátka nostalgie, jak má být. Resident Evil Revelations 2 není žádné mistrovské dílo, rozhodně ale není zklamáním, jak už to u této série v posledních pár letech bylo. Navodí správnou atmosféru, která vás povede béčkovým příběhem až do samého konce. Pokud patříte mezi skalní fanoušky, určitě neváhejte. A pokud jste v této sérii nováčci, tak vám hra rozhodně zaručí kvalitní zábavu na dlouhé hodiny. Za Gamebox hodnotíme 6,5 z 10.